Ahoj všichni, vítejte u Toman Motors. Dneska bych vám rád ukázal korvetu C1 z roku 1961, kterou jsme přivezli tuším před rokem a půl českému šťastnému majiteli, který nám ten vůz právě přivezl na pravidelný roční servis a detailing. A co to je za auto? Je to úžasná korveta z roku 1961 C1, jak jinak pod kapotou V8 a převodovka je manuální 4-stupňová. Neskutečný krásný cabrio z těch nejkrásnějších let. V té době bylo možné mít dokonce dvě střechy, plátěnou anebo pevnou. Pokud byste i vy chtěli mít něco podobného doma v garáži, dejte nám vědět, my vám rádi podobný vůz najdeme a přivezeme. Pevně věřím, že budete šťastně spokojení. Děkuju, ahoj.